Já zdravím všechny posluchače u dalšího dílu. Dnešní díl, jak nadpis už napovídá, je speciál. A je to speciál, který je věnovaný poděkování všem lidem, kteří vlastně mě subscribenuli, nějakým způsobem koukají na moje videa, baví je moje tvorba a tak dál. A v tomto díle si tak trošičku shrneme vlastně, jakým směrem se posuneme dál a jak se vlastně trošičku mění ta tvorba a tak dál. Takže vrátíme se úplně na začátek. Původně tady byl můj vlastně audio podcast, který z vás asi většina nezažila. A pak jsem nějakým způsobem začal generovat pro vlastně content i na ten YouTube a pak jsem skončil. Dlouho se nic nedělo a vlastně 10.10.2016, což jsou nějaký 4 měsíce a kousek, a tak jsem se reálně rozhodl, že vlastně bych chtěl začít víc točit, víc mluvit, dělat víc contentu a dělat vlastně jako reálně ten content primárně jenom pro ten YouTube a zbytek už bude jakože minoritní. Pokud jste si všimli, tak vlastně udělal jsem vývoz i do iTunesích podcastů přímo z YouTube kanálu, takže pokud by mě někdo chtěl poslouchat jenom zvuk, tak si může přes iTunes podcasty normálně kliknout a poslouchat mě třeba v telefonu, po cestě do práce a tak dál. Ale jak říkám, primární teďko kanál vlastně a platforma bude ten YouTube. A jak už jsem zmínil, 10.10. minulý rok jsem si řekl, že bych chtěl reálně zkusit tvořit content přímo pro YouTube a nějakým způsobem makat na tom kanálu a tak dál, prostě nějakým způsobem se zviditelnit a tvořit opravdu aktivně ten content, což se nějakým způsobem daří. Mám vlastně takové jako tu jdu vždycky 2 až 3 videa týdně, což až na pár výjimek se taky podařilo. Takže za mě určitě spokojenost a jak jsem říkal, dosáhl jsem prvních 100 subscriberů, což se pro někoho může zdát jako hrozně malý místo, nebo číslo teda. Protože to je počet, pokud by vás shoutcastnul někdo známý, tak to máte během pár vteřin. Ale bohužel nikdo mě neshoutcastnul, nevadí vůbec, prostě nějakým způsobem si ty svoje fanoušky najdu. A aspoň ty, co najdu, tak budou takový víc skor, než jenom ty, který odkliknou, protože to někdo někdy nazdílel, ale samozřejmě za sdílení a jakýkoliv shoutcasting se vůbec zlobit nebudu, kdyby to někoho napadlo. Ale o tom tohleto video vlastně úplně není. Chtěl jsem tím pádem poděkovat úplně všem lidem, kteří tam klikli na ten subscribe nebo mě nějakým způsobem pravidelně sledují i bez subscribe, vůbec nevadí. Určitě bych poděkoval i rád lidem, kteří už se nějakým způsobem začali vyjadřovat v komentářích. Je tu pár jedinců, který tam vidím častěji, což člověka neskutečně potěší, když vlastně vydáte nový video a zase vlastně ten samý člověk, který vám komentoval to minulý video, komentuje zase nějaký to další video a vy už víte, že toho člověka neznáte, nebo nechce, aby to znělo blbě, ale prostě je to docela příjemný vidět vždycky nějaký známý jméno. Teďko vlastně 100 subscriberů, hrozně malý číslo, ale jelikož jsem začínal vlastně od nuly, toho 10.10. jsem měl nějakých, počítám, 30 subscriberů, který tam byly ještě z dob dávno, dávno minulej, když jsem tvořil, když jsem netvořil ani content, jenom jsem nahrával nějaký věci, dejme tomu na ukulele a tak dál. A díky tomu mi teďko vlastně i s těma 100 subscriberama bouchlo 100 000 views vlastně na celkových, což je sice hezký, ale videa už některý jsem i mazal, některý tam jsou skrytý. Takže tohleto číslo jako nemá vůbec, vlastně není vůbec validní k té tvorbě, kterou já teď aktuálně dělám, takže tím se vůbec nebudeme zabývat. Jakým způsobem se bude teď rozvíjet nebo jakým směrem půjde moje tvorba? Určitě ty 2-3 videa týdně prostě zůstanou, vždycky nějaký film, nějaký téma, nějaký něco. Pokud by vás napadlo, dejme tomu i nějaký téma, který by mohlo být zajímavý, nebo byste chtěli slyšet můj názor, abych se k tomu vyjádřil, tak mi můžete psát zprávy na Facebook, fanpage, kterou máte v popisku, nebo kamkoliv, jinam to můžete dropnout a pokud to bude zajímavý, třeba to natočím. Ne, že bych neměl úplně o čem točit, ale vždycky si nejsem jistý, jestli to téma chci nebo nechci. Takže čím víc témat, čím víc námětů, tím líp. A jelikož dělám to hlavně pro vás, takže pokud vy budete chtít nějaký téma, tak nejspíš asi pro vás natočím. Každopádně téma musí být
o něčem, o čem já si sám myslím, že vím, že tomu rozumím, takže pokud budete říkat natoč video o tomhle tom a já o tomhle tom nevím vůbec nic, tak to točit nebudu, protože mi přijde dost divný se vyjadřovat k věci, o který nemám vůbec žádný background informační a nevím o tom vůbec nic. To jako asi ne, nebo takhle v hospodě, když budeme, tak se vám k tomu samozřejmě vyjádřím, ale abych to takhle jako vysílal jako svůj názor určitě ne, protože pokud už něco takhle nahraju a dám to na ten internet, tak chci, aby ten názor byl opravdu můj a o té věci jsem něco věděl. Dál, co tu bude častějc, tak jsou určitě ty streamy, vlastně teďko byl týden zpátky, bylo tam pár lidí, kteří to poslouchali od začátku do konce. Pokud nevíte, tak vlastně původně to vznikalo jako takový online rádio, ale to bylo tím, že tam prostě nebyli lidi, takže nebylo o čem mluvit. Teďko vlastně tam bude mnohem víc mluvení, mnohem méně písniček. Ty písničky tam jsou proto, že občas si chci dát nějakou pauzu a si 3-minutová písnička je v pohodě. Většinou, co se pouští, jak jsou oldies, takže 60. léta, rock and roll, tyhle ty věci, které podle mě málo koho můžou urazit. A určitě je to jenom už taková vsuvka. Chtěl bych vždycky nějakým způsobem nějaký hlavní téma, kolem kterého se budeme motat. O tom se bavit, dejme tomu, tak hodinku, hodinku a půl. Pak nějaký věci z chatu a tak dál prostě. Hlavně jde o to, že hrozně rád se bavím s váma, takže pokud tam v tom chatu vlastně komentujete a tak dál, tak já můžu reagovat, můžu upravit trošičku ten obsah pro vás, co vás baví poslouchat. A určitě bych tyhle ty streamy dělal rád častějc, ale jak říkám, zatím těch lidí, kteří mě sledují, není úplně tolik. Není to o tom, že bych nechtěl dělat pro jednoho, dva člověka lidi teda, ale třeba ten stream, když chcete mluvit 2-3 hodiny v kuse a těch lidí v tom chatu je málo, těch podnětů nebo otázek nebo nějakým způsobem té komunikace není tolik, tak opravdu vařit 2,5 hodiny z vody není úplná sranda, ale to určitě časem se to rozjede, teďko prostě nějakým způsobem ty subscriberi pomaličku přiskakujou, doufám, že se to zlepší. Pokud byste mi chtěli pomoct, no, můžete můj kanál, dejme tomu, nazdílet kdekoliv, cokoliv, já se určitě zlobit nebudu, klidně vám poděkuju, klidně i jmenovitě potom, ale určitě to není tak, že bych se teď nabádal, prostě začněte mě spamovat všude, určitě ne. Jsem rád za každého člověka, který nějakým způsobem ne nazdílí, to zní prostě hrozně, a nějakým způsobem rozšiřuje to povědomí o tom mém kanálu a vážím si toho, když někdo pošle někomu, dejme tomu odkaz na moje video, že to bylo fajn a ať si to taky poslechne, tak je to taková jako čest, jakože jo, děláš to dobře. Tak, tím máme vlastně ty videa, máme za sebou ty livestreamy, které budou, počítám, že ty livestreamy teďko provizorně pokusím se každý druhý týden. Nejspíš to budou asi čtvrtky a bude to třeba 9 až 11, 9 až 12, uvidíme podle lidí. Častě později, pokud nějakým způsobem ty lidi začnou přeskakovat, tak určitě bych je chtěl dělat častěji, třeba jednou týdně, ale to uvidíme, určitě nechci nic slibovat. Dál, vlastně o čem jsem přemýšlel, tak byla tvorba vlastně nějakých jako specifičtějších videí, ale úplně jsem zatím ještě nenašel na to, co já bych přesně chtěl dělat. Já jsem původně chtěl jako třeba vydávat nějaký, jak bych to řekl, třeba jednou za dva týdny prostě nějaký video, udělat nějaký retro gaming content, kdybych jako probíral ty hry, co bylo vlastně unikátní v té hry, co vlastně ta hra přinesla, a jelikož ten můj kanál je spíš pro ty starší lidi, co jsem se koukal, tak je to nejvíc nějakých 25 až 35, plus minus to tam tak jako lítá. Takže podle mě tohle by pro ty lidi nemuselo být úplně špatný, když tak mi hoďte váš názor na nějaký retro gaming content s tím, že by tam byly nějaké informace i navíc, co jste třeba nevěděli, dejme tomu, čím ta hra byla nová vlastně, co přinesla technologicky novýho a nějaký takovýhle zajímavosti, spíš než jako, že tady bych mačkal čudlíky a chvíli hrál a pak to vyprdnul, takže spíš by to byl takový informační kanál nebo content. Ale úplně si tím nejsem jistý, a nebo pokud by vás napadalo nějaký jiný formát, nějakých pořadů, dílů a tak dále, tak klidně mi to dejte vidět, protože já opravdu teďko poslední třeba měsíc o tom tak nějak jako častěji přemýšlím a úplně jsem nevymyslel, co bych chtěl dělat, nebo o čem bych chtěl točit. Určitě chci točit tyhle ty podcasty, což prostě znamená, že mám téma a kolem toho prostě mluvím, nestříhám nic a tak dále, prostě je to absolutně pure, clean a tak dále.
Pak jsou ty streamy, které mě baví mnohem víc, protože přece no, tam je ta komunikace s lidma. A pak bych chtěl ještě něco navíc, ale to se nechám asi nějakým způsobem vykrystalizovat myšlenky a uvidíme, co z toho vyleze. Takže my se pomaličku budeme muset rozloučit. A když na sebe teď koukám, mám absolutně unavený oči, ale ne, v pohodě. Pracovní víkend, takže málo spánku, hodně práce. Klasika. No, takže já vám popřeju krásný zbytek nedělního večera. Pokud na to video koukáte, když rovnou vylezlo. Pokud ne, tak krásný ráno, odpoledne, večer, cokoliv, pondělí až neděle. Prostě dosaďte si tam, co chcete. A budu se na vás těšit u dalších videí a snad všechno bude jenom lepší. Kdybyste měli jakýkoliv, dejme tomu, připomínky na nějaké zlepšení, jak technický, obsahový, cokoliv, tak mi to můžete poslat kamkoliv, do komentářů, soukromou zprávou, na Facebook profilu, kdekoliv určitě, jak říkám, primárně dělám to pro lidi, protože pokud by na to nikdo nekoukal, dělat to nebudu. Takže pokud vy máte nějaký nápad na to, jak se zlepšit, pokusím se projít si všechny vaše vlastně tady ty připomínky a nějakým způsobem je vzít v potaz. Neříkám, že udělám všechno, co napíšete, ale určitě se minimálně nad tím zamyslím, proč to píšete a jak by to šlo třeba vyřešit. Takže jo, mějte se krásně.